Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Vojta a zase tu máme hru Jack Smith. Určitě jste to viděli, já jsem to tam ohříval, ale teď jsem to vylil blbě a mám to takhle křivý. Jo, na to si musíte dát pozor docela. Já mám to hodně křivý. No, to nevadí. Teď to budeme muset tady napravit v tuhle tam. Tak to je teda hodně špatný. Já se vám ozvu za chvíli, jo? Takže už tady pokračuju, dávám tady tohleto poslední. Jo. Tam finish. Mám tady tohleto typka. Dostal jsem nějaký achievement. A ještě tu mám dva, tak já je dodělám a uvidíme se za chvíli. Takže já už jsem to dodělal, dávám tady poslední finish. Jo, no ten handle, no to zdobení se mi moc nepovedlo. Dostat se nějaký emeraldy. A teď, koukejte, teď se děje jedna věc, že takhle odjedu. Tady se bojovat, až uvidíte v tomto videu, bych řekl. To musím se bírat, co zatím. Co? Ono se to v jednom blbě hraje, protože bych to potřeboval, aby to někdo natáčel, abych mohl sbírat ty suroviny a mačkat tady tyhle ty pomocné věci, co jsou tady tyhle ty, jakoby ty, vidíte? A já bych to potřeboval mačkat, aby jsem to měl jednodušší a já to nestíhám moc. Tady je vidět, jak dobrý máte matroš a jak dobře jim vyrobíte ty zbraně. Oni pak s nimi takhle tady bojujou. Kolik bude ještě těch bossů? Ještě tři. Nevím, proč jsem to hodil, ale to je jedno. Jenom jeden. Tak ten bude hodně těžký lidi, hodně těžký bude. Lidi, už dva zabil. Už tři zabil lidi, tři. To je úplně v pytli. To je v pytli lidi. Ne, lidi, já to prohrál. No nevadí, musím mít Česko, tam by byly další věci, takže hod nevadí, uvidíme se v dalším videu, nevadí jako no. Takže mějte se, uvidíme se v dalších videích, dejte like, odběr, sdílejte a čau.